uklízíme Česko. akorát nebudeme samozřejmě uklízet Česko, jenom část z Kotnice. Super. A kdy? Teďka. Dneska. Takže, tady je pitomat. Tady si vždycky můžete přijít a vzít si jeden pytel. Myslím, že jeden pytel asi nebude stačit na celé Česko. Co myslíte vy? Můžete nám dolů do popisku říct. Tady máme první odpadek. Tak ho vezmeme do země a dáme ho tam. Co si myslíte, kolik jich tam bude? Že lidi dali tady. A ty ho vyhodí? Hej. Ty uklízí, já se dívám, kde jsou odpadky a zároveň se houpu. Hele, já tam vidím něco pro pořádného ninju. Jdeme na to. Super. Pneumatika tam je, kvalita, ale hodně to smrdí.